Čau, v dnešním videu se opět podíváme na moji oblíbenou hru The Walking Zombie 1. Já už to nebudu dokecávat a můžeme jít na video. Tak, mám tady bonus 63 900. Vylepším si útok a rozptyl se taky hodí. Dneska asi bossa nejspíš nedáme. To je škoda. Tak a dali jsme ho minule. Ale máme tuhle super OP zbraň, kterou jsme získali v minulém díle. A takže jestli jste ho neviděli, tak se určitě podívejte, stojí to za to. Ona. Tak. Jo. Ještě dávají 10 damage, to je hodně. Ona. To snad dám. Jo, to dám. Dobré, na první pokus, to jsem nečekal. Upřímně. Tak. Teďka si nemůžu vylepšit nic. Bohužel, ale máme tu OS 20x nůž. To se vždycky hodí. Ty už máme den 135. Tam vidím moje tělo. To jsem nevěděl, že můžu vidět. Proč to jsou štíři? No mi to jedno. Protože ji dávám hnedka. Ale tady tyhle ty furt nesnáším. Kolik si jich tam hrabe? Tak. Ještě ty. Ještě jeden. A tam je. Úroveň dokončena. Tohle bylo mnohem lehčí než to předtím. Tak. 63 000 útok na max, to je dobré. Potom si budu vylepšovat přebíjení. Ale teďka sniper level, který je nejlepší. Nebo jakože arena je lepší. A tohle to se aspoň dá zvládnout. Štíři, či se budou lehce trefovat. Ale ještě tíhle. Jdu na štěstí pomalu. To je v pohodě. Tak. Ty to bude řežba. Jak to, že mě hitli? Ozma. Dobrá. Těch tam jde nějak moc. Chcípni, ještě 3. Tak si už dám. Tak a ještě ty. S Bohem. Úroveň dokončena. Zase na nic nemám. No to nevadí. Hlavně se těším na arénu, protože to jsou zadarmo peníze. Co to je? Máme tady další zombíky. Samozřejmě nejhorší z hrozných zombíků je pes. Co to je? Někdo mě střílí, ona. Prvně musím zabít ty psy. Ne, ty psy jsou pořád nejhorší prostě. No tak to ne.
No to ne. No to ne. No si děláš srandu. Použiju nůž na ty psy. Ale tak vylepším si přebíjení. To mě minule asi zabilo. Dobré, takže už se to budu snažit dát. Pes. Jsem odbouchl ten dynamit. Nebo co to je? Tak. Ona. Co dělám? Říkám, no na boju. No to mám, no to no. No tak co? Tak to je skoro nemožné. Ach jo. Tak to je špatné. Zkusím to ještě jednou. Kdyby to nebyly ti otravní psy, tak by to bylo v pohodě. No to ne. Už mi zase mají prčit. Tak to ne. Tak jsem rychle skončil. Dobré, já nevím, jak to mám udělat. Omlouvám se. Ach jo. Jak to musíme zvládnout? Však reálně to nejde. Tak jako to je nemožný level, ale tohleto. To prostě nejde. Ale mám nápad. Já si koupím lékárničku a bude to snad v pohodě. Tak, s lékárničkou bych to mohl zvládnout. Teď se budu maximálně snažit. Ona. Tak to má. Tak to nevadí. Tak. Zabij. Furt ten otravný čoko, vole. Otravní psy. Jsou nejhorší zombici. A tohle už dám. Teda jako doufám. Ty. No jas. Konečně. Ach jo. No nevím. Aspoň rozptyl si vylepším. Některé ty smrti musím vystřihnout.
Yes. To má. To nemožné. Tak ale tak, jak to mám si dát? To prostě nejde dát. Zvládnout. Jdem se s lékárničkou. Jinak fakt nevím. Oh jo. Co dělám? No. Píchnout. Jak tohle mám zvládnout asi? To prostě nejde. To nejde. Tak tohle ale nemožné. To nejde dohrát. Dám tomu ještě pár pokusů možná. A tohle už vystřídnu. 2. Tak. No. Pojď. Či kousek. Yes! Konečně. Bože. Konečně. Ještě aspoň tu arenu dáme. No jako doufám. Tak. Tohle bych mohl dát na první pokus, ale nechci jen říkat. Protože sami víte, jak to může dopadnout. To nedám poslední zombíkovi. Yes! Na první pokus to je dobré. Vylepším si přebíjení. A jestli arena. Nice. Na to obci, že? To znamená. To jsou nejhorší zombici. Jaký můžou v této hře být. Zatím.
jsem chci bylo hodně rychle. A mám to na max, nice. Level 141. Protože zombíků jsem dlouho neviděl. Co bylo? Projektor 25. Ještě si dával na jeden hit. Tohle, kdyby byly psy, tak by to bylo nemožné. Těch tam bylo docela hodně. Nebudu kecat. Ještě se podívám, kolik stojí nová zbraň. 1 600 000. Tak to je opravdu hodně. A tohle je myslím nejlepší zbraň. Ano. Ty vogo. Už se blížíme pomalu, ale jistě ke konci hry. Tak zatím no. Co to ti blbci? Má psy na krci. Jenom tína. Tak to nedám. Nedám prostě jenom otravují ti psy. Já bych tohle video ukončil. Docela hodněkrát jsem umřel. A tak to vystřihnu. A čau!